I hned po závodě ve francouzském Le Mans vás vítám u závodu v italském Mugellu. Pro pole position si dojel stejně jako v Le Mans Mark Tom, jeho čas tentokrát činil minutu 45 vteřin 326 tisícin. Na druhé pozici dokončil kvalifikaci Loisík, který se jako jediný vešel s Mark Tomem do jedné vteřiny, a na třetí pozici bude první řadu ukončovat Vapit na satelitní Yamaze. V řadě druhé bude na čtvrté pozici Clearfight, na pozici páté bude Lupin a na šestém místě skončil Šandík. Řada třetí bude ve složení Fanánek, Dex a Powermíla a na závod se připojí ještě Dekras, který v kvalifikaci dostal černou vlajku za to, že dlouho stál mimo trať. Takže takto dopadla kvalifikace a za malý okamžik nás čeká již samotný závod. Jakmile se červená světla zasnou, osmý závod této sezóny bude odstartován a vypadá to, že nejlépe se start povedl Loisíkovi, ale také Mark Tom neodjel vůbec špatně, to samé můžeme říci i o Dekrasovi, který se odlepil znamenitě a do první zatáčky Sandonato bude zřejmě sklápět svoji Yamahu na pozici číslo 3 a teďka tam byl dokonce kontakt mezi právě Dekrasem a Loisíkem, naštěstí se to obešlo bez pádu a oba dva závodníci pokračují bez jakého problému i nadále. To se ale nemůže říci i u Vapitovi, který teďka zahodil svůj satelitní stroje Yamaha a tohle je velikánský problém samozřejmě pro Vapita, který ztratí ohromné množství času. Nyní dokonce ztrácí 10 vteřin na předposledního Powermílu, který tam byl také řádně do toho karambolu Vapita zapletený. Powermíla měl velikánské štěstí, že se dokázal úspěšně vyhnout té letící Yamaze s číslem 91, no ale bohužel se Powermíla propadl až na pozici devátou. Teďka padá Lupin, bylo to nejspíše v zatáčce Arabiata 1, tady máme už Lupina, který se vrací na trať a propadl se na pozici 8, byl tam s ním zapleten do kolize i Šandík, který rovněž spadl v zatáčce číslo 8, která nese název Arabiata 1, za touto dvojicí se tam poté nachází už pouze Vapit, který spadl hnedka v zatáčce číslo 3. Tady máme Mark Toma, který vede s náskokem vteřiny a dvou desetin a zatím to vypadá, že by si tento závodník s číslem 63 chtěl dojet pro double, jelikož Mark Toma vyhrál i v předchozím závodě ve francouzském Le Mans, tak by chtěl zopakovat triumf i tady v italském Mugellu. Loisík už zase nějaké ty dvě desetinky nabral na svého mladšího bráchu, je tam rozdíl vteřiny a čtyř desetin mezi Loisíkem a Mark Tomem. Na skvělém třetím místě se drží Dekras, který ve francouzském Le Mans neprožil úplně nejlepší závod. Skončil až na pozici 8, no ale teďka padá Fanánek a bylo to v první zatáčce Sandonato, také Dex tam měl problémy, byl dlouhý mimo trať, tady už máme se s číslem 75 brněnského závodníka, který drží hezké šesté místo, bylo by to zatím 10 bodů v tuto chvíli pro nováčka této sezóny, který jede konkrétně svůj druhý závod. Fanánek se propadl právě za Dexe na pozici 7, za Fanánkem už jede týmový kolega Lupin, jenž se velmi dobře prezentoval ve francouzském Le Mans, ale nakonec to pro něho neskončilo úplně nejšťastněji. No ale také Vapit se začíná probouzet k životu a potom pádu se chce prokousat směrem nahoru. Už tam jede za Lupinem vzdálen o 4 desetiny, což znamená, že za pár okamžiků se dá očekávat útok Vapita na tandem motocyklu Suzuki, ovšem teďka padá Dex, to je velká škoda pro tohoto jezdce, tady už můžeme vidět Dexe, který se vrací zpátky na trať, bylo to v zatáčce číslo 9, která nese název Arabiata 2, Dex se propadl z pozice 6. na místo 9., za ním už jede pouze Šandík s továrním strojem KTM, tady máme Šandíka, který jede za Dexem vzdálen o 8 desetin. Pojďme se vrátit ale k tomu samotnému čelu. Zde máme Mark Toma, který stále udržuje náskok něco málo přes jednu vteřinu. Stále se to drží konkrétně kolem té vteřiny a 4 desetin náskoku nad druhým Loisíkem. A Mark Tom si připisuje v tuto chvíli nejrychlejší kolo celého závodu. Zde máme Dekrase, ten jede na pozici 3. Má náskok 3 vteřin a 8 desetin nad čtvrtým Clearfightem. Pokud by Dekras dokončil tento závod na pozici 3, bylo by to 4
čtvrté pódium pro tohoto závodníka s číslem 22. Dekras skončil třikrát na pozici druhé, ale třetí místo v této sezóně ještě nedokázal vybojovat, takže by to byla v tomto ohledu pro Dekrase premiéra na té třetí pozici. No ale ještě to samozřejmě nemusí být finální, protože Clear Fight je atakován Powermealou, což je závodník, který bude chtít jít 100% ještě nahoru před Clear Fighta a nejspíše by se Powermeala chtěl dotáhnout poté i na Dekrase. Teď jsem zvědavý, zda si Powermeala dokáže poradit s Clear Fightem, s jezdcem s číslem 88 na stroji Aprilia. No ale pozor, padá Mark Toma, to je velikánská chyba tohoto závodníka. Můžeme tady vidět tu Ducati tovární s číslem 63, jak se klouzala po asfaltu, ovšem bez svého jezdce. Mark Tom z ní vystoupil velmi nepěkně, bylo to také v té Arabiátě 2, což je zatáčka číslo 9, nyní se nacházejí jezdci v zatáčce číslo 12, ve které je mimochodem i Longlap. No a nyní bude následovat esíčko Biondetti 1, Biondetti 2, což je místo, ve kterém si v roce 2010 zlomil velmi nepěkně nohu Valentino Rossi. No ale Lojzík, ten je rázem v čele tohoto závodu, má náskok vteřiny a 0,2 nad druhým Dekrasem, který se tedy posunul také před Mark Toma, podobně jako Lojzík. No a Dekras by v této chvíli vyrovnával své nejlepší umístění z této sezóny, což je třikrát druhá pozice. No ale Mark Tom je tam velmi blízko, konkrétně o půl vteřiny za druhým Dekrasem a dá se očekávat útok tohoto závodníka na před sebou jedoucího jezdce z týmu Razlana Razaliho. Pojďme se také podívat na Vapita, ten drží pozici šestou, už se dokázal dostat před dvojici týmu Suzuki, tedy před Fanánka a Lupena. Fanánka máme zde, ten jede těsně před Lupenem, jsou tam 0,3 rozdílu mezi týmovými kolegy ze Suzuki. Fanánek je zatím úspěšnější, no ale Lupen není příliš o mnoho vzdálen, takže tady by ještě také mohlo dojít k zajímavému souboji. Na pozici deváté jede Šaník, který tady stále svádí pěkný souboj s Dexem, který se nevzdává a Šandíka i nadále ohrožuje. Takže tady se také samozřejmě ještě může docela zajímavě bojovat o to, aby jezdec neskončil na té nepopulární poslední pozici, zatím je na tom hůře Dex, který ztrácí v tuto chvíli 0,5 na devátého Šandíka, ale je to tady také velmi vyrovnané. Pojďme se ale vrátit zase k boji o pódiová umístění. Dekras ztratil své druhé místo na úkor Mark Toma, který se před něho dokázal dostat. Teďka padá Lupen, byl tam nejspíše i kontakt mezi ním a Fanánkem, takže to je velmi nepříjemná zpráva pro tým Suzuki, protože jeden z jejich jezdců, konkrétně Lupen, se odporoučil na zem v zatáčce Scarperia, což je zatáčka číslo 10 na pravou ruku, no a právě v tomto místě Lupen zahodil svoji Suzuki s číslem 1,60 a ztrácí v tuto chvíli na Fanánka 5 vteřin a 8 desetin. Pojďme se ale vrátit k Lojzíkovi, který navýšil svůj náskok na rozdíl vteřiny a půl nad druhým Mark Tomem, který ale jede velmi dobře a vypadá to, že po tom pádu se vrací zpět do provozní teploty, už si dokázal poradit s Dekrasem a nyní si bude brousit zuby na prvního Lojzíka. No a mohli bychom mít před sebou ještě zajímavý souboj o prvenství mezi bratrskou dvojicí, která jela dlouhou dobu spolu i ve francouzském Le Mans. Bylo to úplně poprvé ve Francii, kdy se Mark Tom společně s Lojzíkem v této sezóně objevili na trati. Nyní to je jejich druhý společný vzájemný závod. No a Mark Tom přikládá výrazně pod kotlem 0,8 ztráty na druhého Lojzíka. Teď bych možná přepl kameru televizní na kameru z helmy. Právě u Mark Toma, takhle to teďka tento jezdec s číslem 63 vidí před sebou. Lojzík teďka navýšil náskok na 1 vteřinu, ale brzdy do zatáčky Scarperia měl Mark Toma znamenité a rázem stáhl dobré 0,3 na Lojzíka s číslem 46, který jede na motocyklu Ducati v týmu Gresiniho. Lojzík v této sezóně dokázal vyhrát v indonéské Mandalice, je to zatím jeho jediné pódiové umístění. To samé můžeme říci i o Mark Tomovi, který vyhrál závod v Le Mans a je to také rovněž jeho jediná bedna v této sezóně, takže oba dva bráchové mají shodnou bilanci, což je také docela zajímavý údaj. No ale můžeme vidět, že Mark Tom se, dá se říci, každým okamžikem nepatrně přibližuje
Briana Lojzíka teď by možná mohl i trošičku už využívat toho slipstreamu, i když Lojzík je stále docela daleko a myslím si, že ten slipstream tady nebude hrát žádnou roli. Nyní brzdy velmi tvrdé do zatáčky Sandonato, tady se jede dokonce i přes 360 km v hodině, což je velikánská rychlost samozřejmě, a ty brzdy jsou jedny z nejtvrdších v celém šampionátu vůbec, to je opravdu velmi ostré místo, které je dosti na srdce. Valentino Rossi v roce 2008 zde v italském Mugellu nasadil helmu s velmi zajímavým designem a měl tam takové vykulené oči a byl tam znázorněn jeho obličej právě v momentu, když brzdí do zatáčky číslo 1, která nese název Sandonato, no ale tady už v zatáčce Casanova Savelli se Mark Tom dotahuje na Lojzíka, v zatáčce Arabiata 1 už to je všechno srovnáno za sebou, Lojzík vede o 0,2 před druhým Mark Tomem a teďka byl dlouhý v zatáčce Arabiata číslo 2 a Mark Tom proklouzl jako nůž máslem před svého staršího bráchu a dostává se tedy na první pozici. Je to skvělá jízda Mark Toma, ale samozřejmě i Lojzíka v tomto závodě v italském Mugellu. Oba dva závodníci už si vypracovali velký náskok nad třetím Dekrasem, který ztrácí 4,5 vteřiny, takže tady v tuto chvíli není přímé ohrožení těchto dvou závodníků, no ale vypadá to, že Mark Tom bude chtít asi definitivně zamávat Lojzíkovi a rozloučit se s ním, protože už si vypracoval náskok 0,6, nyní přichází poslední táhlá levotočivá 15. zatáčka s názvem Bučíne a už se opět jede na tu velmi dlouhou cílovou rovinku, na které se jede, jak už jsem v tom kole minulém zmiňoval, i přes 360 km v hodině. Pojďme se také podívat na pozici třetí, kterou právě drží Dekras, jak jsem již před chvílí avizoval. Ten disponuje velkým náskokem, 5,9 vteřin má Dekras k dispozici nad svým týmovým kolegou Vapitem. Toho máme zde, brzdí do zatáčky Sandonato na pravou ruku. Nyní bude následovat zatáčka Luko. No ale i Powermeela s Clearfightem tam svádějí zajímavé souboje. Tady už máme tento tandem, který teďka brzdí do zatáčky číslo 2 a nyní sklápějí své stroje do zatáčky číslo 3. Clearfight se dokázal prosmíknout pod Powermeelou a dostává se na pozici pátou, no ale Mark Tom padá, no to je tedy velmi zajímavý okamžik. Mark Tom padá po druhé v tomto závodě a to znamená jediné. Lojzík se dostává do čela tohoto závodu a Dekras je na pozici druhé, takže Mark Tom stejně jako v tom prvním případě, kdy spadl v zatáčce Arabiata 2, se propadává z první pozice na místo třetí a bude tedy muset zase začít stíhací jízdu na novo, ovšem s jedním velkým rozdílem. Lojzík je před ním vzdálen o nějakých 6 vteřin, což je poměrně velikánská mezera, kterou bude muset Mark Tom zalepit a nejsem si úplně vědom, zda se to Mark Tomovi podaří, protože zbývá jedno kolo do konce tohoto závodu, už ani ne, Lojzík za chvíli bude projíždět prostorem startu a cíle, nyní brzdí do zatáčky Bučíne a až jí projede, tak už bude narovnávat svůj satelitní stroj Ducati do prostoru startu a cíle a bude se dostávat do osmého posledního kola tohoto závodu, což znamená, že Mark Tom už situaci nemá pevně ve svých rukou a nejspíše pro něho bude vůbec zázrak, když se dokáže dostat zase před skvěle jedoucího Dekrase. Dekras opravdu v této sezóně nepřestává udivovat a i nyní jede parádní závod, bylo by to čtvrté pódiové umístění pro Dekrase, který v celkovém šampionátu drží třetí místo, což je také skvělá bilance tohoto závodníka. Mark Tom měl teďka problémy v zatáčce číslo 3, no ale ještě větší problémy měl Powermeela, který možná i po nějakém jemnějším kontaktu s Clearfightem spadl v zatáčce číslo 1 na 7. místě Lupin. Tomu jsme se dlouho nevěnovali, Lupin se dostal trochu více nahoru, je na pozici 7, rovněž brzdí do zatáčky číslo 1, tam byl skvělý brzdný manévr Lupina, který tam šel trochu stylem Breda Bindra, zadní kolo předbíhalo kolo přední, skvělý brzdný okamžik tohoto závodníka. Na 8. místě jede Dex, což je také
velmi dobrý výsledek pro tohoto jezdce s číslem 75, který drží za svými zády Šandíka, ale také Fanánka, který tam hodně chyboval a dokonce ztrácí 11 vteřin a 7 desetin na předposledního Šandíka. No ale co je teďka velmi nepříjemné pro Mark Toma, je to, že dostal long lap a to zase docela výrazně mění celou situaci. Navíc Mark Tom ho nedokázal ten long lap úspěšně projet, což je pro něho ještě horší v tom smyslu, že bude muset přepustit pozici Vapitovi, takže Mark Tom nakonec vůbec nebude na stupních vítězů, kdo by si to býval pomyslel ještě před pár okamžiky. Tady máme ale Loisíka, který v klidovém režimu projíždí poslední zatáčkou Bučíne a nyní už se může radovat ze svého druhého vítězství v této sezóně a Loisík bere důležitých 25 bodů vzhledem k průběhu sezóny. Tady máme Dekrase, ten dojíždí na skvělém druhém místě a jedná se o jeho čtvrté druhé místo v této sezóně. Třetí končí nakonec Mark Tom, ale bohužel nemá projetý long lap, což tedy znamená, že bude odsunut na místo čtvrté za Vapita, který tak může slavit své třetí pódiové umístění v této sezóně, jelikož se před Mark Toma nakonec díky té penalizaci dostane a vyrovná svůj výsledek z Austinu. Na pátém místě dokončil závod Clear Fight, šestý dokončil závod nejspíše Powermila. Tady už to máme potvrzeno, takže lídr šampionátu dojel na místě šestém, což není úplně to, co by si asi Powermila představoval, ale stále zůstane celkem v poklidu na vedoucí pozici v celkovém hodnocení. Sedmý dojel Lupin, ten asi nebude se závodem úplně spokojen, ale na druhou stranu nebude ani nějak naštvaný, je to asi takový, dá se říci, průměr pro tohoto závodníka. Osmý dojel Dex, tady si myslím, že bude velká spokojenost, protože Dex za sebou nechal ještě zkušenějšího Šandíka na místě devátém a všechno nečekaně uzavřel na poslední pozici Fanánek. Takže takto dopadl závod v italském Mugellu. Pokud se vám toto video líbilo, tak budu rád, když mě podpoříte lajkem, po případě odběrem, a u dalšího závodu, který se pojede ve španělské Barceloně, zatím čau.